Sice v Šancelize nastala další reprezentační přestávka, my se však nezastavujeme a připravili jsme pro vás nový díl Týdne na stínadlech. Tak v tomto týdnu se budeme věnovat herně kondičním věcem, to znamená ťukneme silovou složku, budeme se věnovat kondiční složce v rámci úsekových běhů a samozřejmě taky herní složce, kde budeme samozřejmě po hráčích chtít velkou intenzitu v těch trénincích, to, co normálně v těch týdnech třeba korigujeme, aby se nezranili, takže teď proto máme absolutně nejlepší prostor. Situace v tabulce není stále nejideálnější. Tým však získal v posledních dvou týdnech 4 body a postoupil i v poháru, což může přinést alespoň částečný optimismus. No tak po té dlouhé době, kdy jsme získali žádný bod, tak hlavně ty 3 body zvenku, tak ty byly důležitý. A teďka ten bod s Duklou, když se vezme ten průběh prvního poločasu, tak to může být jako ztráta, ale každý bod se může na konci počítat, takže jsou důležitý. No. Hlavně první poločas zápasu s Duklou ukázal, že tepličtí fotbalisté mají potenciál hrát velmi kvalitní fotbal. Trenéři se budou snažit na tuto úroveň navázat. Zápas s Duklou a konkrétně ten první poločas byl velmi kvalitní. Byly tam herní situace, které jsme chtěli. Hodně centrů, hodně rohů a bohužel pro nás z toho byl pouze jeden gól, protože kdyby jsme dokázali střelit 2 branky v tom prvním poločase, na co jsme měli šance, tak věříme, že bychom ten zápas zvládli. A co můžeme zlepšit, tak jedině koncentrace v tom, aby jsme dokázali ten výsledek udržet, i kdyby to bylo jenom 1-0, aby jsme prostě tyhle ty zápasy nestráceli, protože i v těch jiných zápasech jsme byli schopni vést 1-0 a bohužel ten zápas pro nás neskončil třeba vítězně, takže tohle je jeden z těch hlavních faktorů, na který se teď zaměříme. Hráči, kteří o reprezentační přestávce zůstávají v klubu, rozhodně nemají volno. Absolvují několik náročných tréninků a někteří tradičně vypomáhají i v B týmu. No tak pro mě bylo důležité, že i to Bčko vlastně hrálo, protože dlouho jsem jako nehrál, že jsem byl nemocný nebo zraněný. Takže i tam vlastně můžu získat nějakou tu zápasovou minutáž. A ta příprava teďka může být i náročná, ale to k tomu patří. Bereme to jako každou repre pauzu. Pro srovnání jsme tentokrát připravili pohled na statistiku očekávaných gólů FK Teplice a soupeřů. Porovnáváme tyto hodnoty se skutečně vstřelenými a inkasovanými góly. Obě statistiky ukazují, že Teplice zatím mají poměrně smůlu a získávají méně bodů, než nakolik má jejich hra potenciál. To je z dnešního dílu vše a příště se vám přihlásíme z přípravy na zápas proti Slovácku.